práci? Měla jsem dojem, že znám všechna esa ze Springfieldu. Kde jste se schovala? Trávím hodně času v Ramši. To známe všichni. Kdo z nás ne? Vím, že si myslíš, že pro mě nejsi dost dobrá, ale věř mi, nejsi. Já už měl jinak. A všel jak? Opravdu je to federální zákon, že s vámi musím tančit? A to bych ten zákon změnil, Máč. Ale nemůžu. Musíte se mě nevrátit. No nasne. Quebec vlastní jadernou zbraň. Musí mít, ale kdyby byla poblíž Bílého domu, za ním je zahradní domek. Tam trávím většinu času. Pozor, prosím, pozor. Jsem rád, že se vás tu dnes sešlo tolik a pyšný na to, že mohu svůj dům sdílet se Springfieldskou smetánkou. Ráno se stalo. Všichni jsme obdařeni privilegii a úspěchy.